Já děkuji za pozvání a vůbec za nápad teda uspořádat tady ten večer a samozřejmě s nějakýma klikajícíma notebookama, což asi nikdo mnoho nenadělá. Nicméně, jak už Andra říkala, mé téma se zabývá konstrukcí identity na softpornografické stránce, která se zároveň snaží otevřeně deklaruje snahu nějakým způsobem redefinovat ideál krásy a vůbec samotnou kategorii krásy. Nejdřív asi nutně začít právě tím rozškatulkováním, který se pohybuje prostě mezi erotikou a pornografií. Protože asi, kdyby to byla vážně echt pornografická stránka, tak by asi nebylo možné se bavit o nějaký konstrukci identity, prostě pornografii, ty znakový kódy a vůbec veškerý kognitivní recepce toho publika asi spíš omezená na nějakou fyziologickou reakci. Nicméně, i kdybychom se měli bavit třeba o erotice a o aktech, tak ani tam by příliš prostor pro nějaký self nebo pro nějakou subjektivitu bychom asi příliš nenašli, protože tady jak rozděl Jan Šmok, tak v podstatě pornografie je vlastně nějaká snaha právě vyvolat nějakou sexuální reakci samou sobě. Nicméně, pokud se máme bavit o aktech, tak tam jsou hodnoty toho modelu, jsou nezávislí na postavě fotografa a v případě aktu, že tam je právě dominantní nějaká ta estetická funkce toho fotografického média. Takže vlastně úplně jedno, kde je na té fotografii v podstatě zachycen, ale je to jak dobře a zajímavě je to vizuálně a esteticky stvárně. Tady jsem si připravil menší srovnání, což asi nikdo dobře neuvidí, nicméně pokusím se popsat dát ten rozdíl mezi aktem a archetypální suicideru. V případě aktu na focenního Miloslavem s Tiborem, tak v podstatě vidíme jenom torzo ženského těla, ale to vůbec nevadí, protože v případě aktu je hlavní vůbec nějaká hra světla a stínu, vůbec hrání tvarů ženského těla. A s tím, co v případě archetypální suicide, kterou tam jsou mnohem dominantnější nějaký stylotvorní znaky, které vytváří její sociální identitu. Vidíme výrazně zbarvené vlasy, vidíme výrazné tetování a v případě nějakých dalších členů té komunity, tak tam se třeba všimli i výrazného piercingu, případně dalších tělesných modifikací. Právě tady ty stylotvorní prvky, jako jsou výrazný vlasy, tetování a tak dále, tak to jsou právě prvky, které ty suicide girls nějakým způsobem odlišují od modelek takzvané dominantní produkce. Asi těžko bychom, dneska už bychom asi našli takové modelky třeba magazín Playboy a podobný, ale třeba před 10 lety, nebo před 12 lety ta stránka vznikla, to skutečně bylo možné brát jako nějakou alternativu, i když spíše ve smyslu nějaký aktualizace. Aktualizace tehdejších estetických norm. A právě ten vznik té stránky, které je nutný datovat právě na počátek 21. století, tak ten je asi nutný zařadit do širšího kontextu toho, co sociolog Brian McNair popisuje jako striptease culture. Protože prostě striptease culture je charakteristická nějaká otočená artikulace vlastní sexuality a která se nejvýrazněji projevuje mediálních obsazích, jako jsou třeba reality show, případně různý výtvory bulváru. A v případě bulváru je výrazně symptomatický takový textový vzorec, který se třeba jmenuje otevřená zpověď. Často si můžeme přečíst nějakou takzvaný otevřenou zpověď o nějaký celebritě. A jak už vůbec se to pojmenování napovídá, tak dochází k odhalování, který asi není vyloženě doslovně zpátky s odhazováním oblečení, ale spíš má nějakou metaforickou funkci odhalování nějakého v úzovkách pravýho self, v úzovkách intimního vnitřního prostoru, že se zkrátka dozvídáme nějaké tajemství o dané osobě. Proto právě třeba ten důraz na reality show, jsou vlastně simulované situace a prostředí, kde se mají projevit
ty účastníci té soutěže nějaké jejich syrovosti a tak dále. Fiona Atwoodová, britská badatelka, která nedávno založila časopis Porn Studies, tak vyloženě hovoří o sexualizaci kultury, zároveň dochází ke stírání hranice mezi reprezentací a přímou prezentací právě vlivem nových médií, kdy je možný generovat například v fózovkách autentickou pornografii nebo amatérskou pornografii nahrávat na sociální sítě a dokumentovat tím skutečný život v fózovkách skutečných lidí. To je zásadní rozdíl prostě v produkci toho obsahu, který už můžou produkovat sami uživatelé. A dochází tak zároveň ke stírání hranice mezi konzumenty a producenty. Ty obsahy, které jsem naznačil, jako je třeba reality show nebo v úzovkách autentická pornografie, tedy o to, že nejsou prefabrikovaný v tom smyslu, že by vznikaly někde v nějaké redakci, nějakého koncernu, byly by pečlivě prefabrikovaný, případně prohlédnutý photoshopem a tak dále. Tváří se to skutečně jako autenticita, že to tohle jste to praví. Což samozřejmě je docela významná hodnota, pokud se máme bavit o nějaké konstrukci identity nebo sebepojetí a tak dále. Asi je to vždycky dobrý mít tu představu o tom, že to, jak konstruujeme sebe sama, samozřejmě vždycky chceme instinktivně vyhnout nějaký prefabrikaci, abychom se skutečně mohli cítit skutečně sami sebou. Vlastně právě souvisí trend vůbec existence takzvané alternativní pornografie, který se stává tělo nějakým radikálním prostředkem sebevyjádření, právě třeba pomocí toho tetování, piercingu, a zároveň se stává nějakým znakem příslušnosti k určitý komunitě. Naznačil jsem roli nových médií, když je možný použít i slovo síťových médií, protože nový média už jsou tady přes 10 let, tak asi nemá se mnou zavřet o tom, že by byly zrovna nový. Nicméně krédo té stránky, o kterých hovořím, suicidevelop.com, tak krédo té stránky je, že vlastně to, co některým lidem může připadat třeba zvláštní nebo divný, pošahaný, tak to je to, co je čím krásný. Právě to je jejich představa redefinovaný krásy. A právě to, že jejich estetizovaný tělo právě pomocí třeba piercingu nebo tetování, tak by třeba nemohl vstoupit, nebo by měl mnohem těžší přístup třeba do nějaké masmediální produkce, třeba do Playboye a tak dále, prostě do masmedií, které definují to, co znamená třeba dominantní vkus, nebo určují to, co je tzv. Mainstream. Tak v případě nových médií, tak v podstatě je situace banálně jednoduchá, prostě pokud se sejde dostatečné množství lidí, kteří sdílí takovýhle pohled na věc, tak proč by si to nemohli redefinovat a založit si takovou stránku, takový web, který se tváří jako se sociální síť, kde prostě se třeba budou fotit, jako by skutečně ty modelky byly oni sami. Jako to není zase takový problém. A zároveň ten název Suicide Girls, tak to je metafora sociální sebevraždy, který vlastně právě ta její deklarovaná jinakost je natolik vyřazuje nejenom z nějakého dominantního diskurzu krásy, ale i vůbec je řadí na okraji společnosti. Tady se asi nelze ubránit nějaký popolní asociaci s punkovým heslem No Future, který bylo asi významný i v tom smyslu, že nejenom označuje nějakou konkrétní skupinu lidí, ale zároveň označuje, že ta konkrétní skupina lidí třeba tak úplně nemá pocit, že by tak úplně patřila do nějakého dominantního symbolického řádu dané společnosti. Je tam vždycky nějaký ten rozdíl mezi tím, jak oni pojímají sebe sami a tím, co vlastně společnost může nabídnout, nebo jak je možný sebe sama definovat vystávajícím symbolickým řádu. Že slovy Marshalla McLuhana a v případě sociálních sítí platí, že médium je sdělení. V tom smyslu, že producenti toho obsahu produkují určitý obsah a tam se prostě můžeme bavit, jestli je to pornografie, jestli je to erotika, subakty, to je další věc, jde o to, že samotná ta komunita. Jo, to je přesně ono, o čem se tady bavíme, to jsem rád, že tady můžeme to udělat představu, sice už u vás nebude pracovat,
je ta řád imaginárna, ale i tak o tom jsem docela přínosný. V podstatě jde o to, že pokud sami uživatelé té stránky můžou produkovat určitý obsah, tak je to výrazem nějakých subjektivity, nějakých aktivity a není to nic, co by někdo třeba donutil, to nutil dělat. Je to obsah, se kterým se můžou identifikovat, nehledě na použití nějaký symbolický kódy, který třeba nějak výrazně alternativní nejsou. Třeba odpovídají v podstatě běžný soft pornografický produkci, ale jde o to, že ten obsah produkuje komunita sama a je to tak trošku do it yourself aktivita, tak která samozřejmě může zbudit zdání nějakého svobodného vyjádření a tak dále. Super, souvisí změna takzvaného konceptu objektivizace, který byl docela četný u feministické kritiky médií. Já samozřejmě v podstatě už od 70. let vytýkal masmediální produkci, že portrétuje ženu jen jako objekt, nějaký mužský touhy a ještě tomu je symbolizace ženy je fragmentarizovaná, tak my to, co vidíme z ženy, je v podstatě akorát nějaký set rozparcelovaných erodovilních částí, které se slouží mužským oku a zejmě jenom oku. A to je právě ten hlavní koncept objektivizace, který feministická kritika akcentovala. Samozřejmě i tady se projevil nějaký vývoj a nějaká reakce na mediální produkci, takže tendenci například reklam je právě naopak toho jedince, toho případného konzumenta, naopak subjektivizovat. Naopak možná nutit pocit, že vy jste ty jedineční a koupí tady toho produktu nebo identifikaci s těma hodnotama, vy projevujete sebe sama, sami sebe aktualizujete. A to je potom třeba i příklad možností nějakých síťových médií. Připravil jsem si tady krátký nebo jeden screenshot z klipu Dominiky Myslivcový, což je asi entita, kterou znáte, každopádně to archetypální růžovoučká barvínka. Já sama začala produkovat nějaký svůj web, sama se produkuje nějaký videoklipy a sama v podstatě poměrně umně využívá právě nějakou stereotypizaci ženy, nebo spíš využívá stereotypy spojené s nějakým portrétem růžovoučký barvíny. Já sama prostě jednou svém videoklipu se snaží zpívat, že všichni jsou jako já, všichni jsou stejní, a kdo to nepřizná, tak ten je nejvíc. Že já vlastně tu svoji subjektivitu, tu svoji jedinečnost staví na tom, že ona vlastně je dobře. Je to sice fůzpá stupiní růžovoučká blondýna, ona se za to nestydí, ona to klidně přizná. Vlastně tak přizná, že její největší vadou je to, že místo, že má radši Gucciho, než prostě Diora a Prada, to je tam šlo prostě rýmé, to je docela dobrý serialismus. Každopádně tady právě to v filozofkách, to metaforické přiznání, že ona se ty své tužby v filozofkách nestydí, že ona je klidně přizná, tak právě tak nezapadá do toho konceptu striptizový kultury, kdy vlastně člověk odhaluje nějaký své v pozorkách pravý já, a to je právě výrazem jeho osobitosti. A tím se právě dostávám i k svojí Sally Girls, který samozřejmě jsou opoziční aktualizací tady ty archetypální domínky, že samozřejmě se tady to stůl snaží co nejvíc distancovat, a zase k tomu používá nějaký prostředí, které vlastně pornografické produkci. Takže zjevně ani svůj sáděl třeba nemají problém s nějakým třeba fragmentarizovaným zobrazováním nějakých svojich erotivních částí. Ale protože by to má být výrazem jejich vlastní osobnosti, protože ten obsah produkují oni sami ve svojí vůle a přání a dovolá, takže vlastně tím vlastně potvrzují svůj subjektivitu. A právě ty stereotypy v úvozovkách se snaží využívat ve svým prospěch. Což asi by takhle mohlo fungovat, na druhou stranu se nabízí další kritika, že tím zase dochází k zastřením se nějakých ideologických vztahů nebo nějakých genderových rovností ve společnosti, protože vlastně s těma stereotypama musíme prostě pracovat nějaký asi výrazně
výrazně neredefinují, ale prostě s tím, prostě s tím pracují, takže vlastně ty stereotypy nemizí, akorát se prostě přesunou do jiných sfér produkce, ale to je případně na další diskuzi. Já se chci spíš bavit teďka o roli pohledu, která je docela charakteristická pro ty fotografie se Suicide Girls, což samozřejmě taky úplně nevidíte, co mám tady před sebou, nicméně odkážu na koncept mužského pohledu, který se těm přišla Laura Mulvey v 70. letech a právě například návštěvníků kin, nebo obecně na kinematografické produkci, hovořila o tom, že vlastně ženy jsou objektivizované, ale vlastně to jejich úvahy jsou taková ambivalentní. Na druhou stranu dochází k nějakému v uvozovkách metaforickému navýšení pod jejich sukni, že vlastně na tom plátně jsou to právě objekty pro nějaké dívání se, pro svast zdívání. A vlastně ani v těch filmech často nehrajou nějakou výraznou úlohu, skoro se skutečně objekty. A zase zároveň se s těma herečkama pojí status filmových hvězdy. Takže vlastně ta mužská touha v uvozovkách zajímavé rozřešení kastrační úzkosti, kdy vlastně zároveň dochází jak ke zvoštění toho svého objektu touhy, tak zároveň k jejich symbolické degradaci. A to je ta symbolická degradace, to je ta objektivizace a to je to zvoštění v podobě filmové hvězdy, to je nebo zase nějaký imaginární vyzdvihnutí kvalit toho objektu, že to vlastně žena plně roli fetiše. Ale to by bylo na hodně dlouho a už takhle řečeno několika větama, už ten koncept zní poměrně triviálně, což je něco, čemu bych se chtěl v případě odkazu na psychoanalýzu vyhnout. Nicméně chci říct, že ty koncepty jsou poměrně významné pro interpretaci třeba se v pornografické produkce. A když se máme bavit o nějakém mužském pohledu v úvodovkách, tak je dále úplně zmínit právě tu fragmentarizaci toho ženského těla, kdy prostě vidíme, nebo nesmí chybět detailní záběry na jejich aerobní zóny, a který samozřejmě by podléhají nějaký heterosexuální matici o tom, co vlastně znamenají rozdíly mezi muži a ženami, co jsou vlastně ty objekty touhy, to už zase souvisí s konceptem performativity genderu, co tím přišla Judith Butlerová. Podstatně je, že vůbec to jakým způsobem víme, na jaké části toho těla se zaměřit, tak už to je prostě produktem nějaký kulturní heterosexuální matice, díky které vlastně víme, čím se lišíme, jako muži a ženy, a zároveň víme, jaké jsou splněné normativní požadavky s těmi vzájemnými rozdíly. Butlerová třeba argumentuje, že i sebemenší zdánlivé detaily jsou obviněny vůbec těma normativními požadavkami, jako například jakým způsobem člověk třeba pohybuje boky. Je prostě nějaký způsob chůze, který je prostě vlastní, který prostě je možný určit, nebo který prostě víme, že tady je ženská chůze, tady je mužská chůze. Jsou to zdánlivé prostě detaily, nicméně souvisí s tím, jak sebe sama pojímáme a co od sebe samých očekáváme. A právě ta stránka Suicide Girls může být je zajímavá v tom smyslu, že ten obsah vytváří sama ta komunita. Nicméně, i když za objektiv toho foťáku se postaví členka té komunity, tak pořád je tam možný číst tyhle symbolické kódy a vidět na těch fotografiích v uvozovkách stopy nějaké heterosexuální matice. Laura Mulvey bez té fotografie viděla, tak bude se své teze o objektivizaci ženy a mužským pohledu by neopustila právě kvůli tomu, že se pohybujeme na trošku nevědomí a hlubší rovině toho, než jenom to, kdo stojí za fotoaparátem, kde je fotografovaný, kdo se na ty fotografie kouká. Přesně takhle vidíme spousta Suicide Girls, který takhle vystavení vedle sebe
vlastně zároveň to může připomínat, že vlastně sami od sebe se vzájemně nějak výrazně neliší, ale to už je potom další problematika, která souvisí třeba s nějakou komodifikací stylu, to, že se vlastně nějaký styl stane, aby se nějakou uniformou, která zase vlastně zestejňuje příslušníky té dané komunity. Nicméně ještě se chci vrátit k estetice produkovaných fotografií. Honzo, tři minuty počítám s tím, že vlastně to dochází k nějakým začlenění sexuality do běžného života těch odhalovaných dívek a zároveň ty fotosety probíhají tak, že začínají poměrně civilně, na druhou stranu s postupným odhalováním těch dívek. Samozřejmě dochází k naplňování doslovného pojetí striptease culture. To je v podstatě striptease, když se odhalují tak, jak bychom to čekali běžný softpornografický produkci. A jiná forma pohlavního styku nebo sexuálního styku, kterou se setkáme na té stránce, tak je také styk lesbický, což právě zapadá do nějaký dostane nějak vyjednávat svoji alternativní pozici v porovnání s tím, co pojímají jako dominantní. Důležitý jsou taky prvky tzv. Rebelského archetypu, což je něco, s čím přišel už v roce 1959 Norman Mailer, kdy vlastně popsal dichotomii mezi tím, co je hip, co bylo hipsterský, nezaměnilo bych to úplně s tím, pod pojmem hipster před prvníme dnes, a mezi tím, co je tzv. Square, co je tzv. Padělský, zpátečnický, zapadělý, nebo tak něco takového, nebo tak, aby se dalo přeložit, tak něco konvenčního, aby dalo. Mezi rysy toho, co bylo hip, nebo co se označí jako hip, co bych přeložil něco jako cool, tak tam patří slova třeba jako černoch, nihilismus, já, tělo, prostitutky, anarchismus, hřích nebo marihuana. Mezi padoury by spíš zapadaly slova jako běloch, autoritářství, společnost, mysl, Tolstoj, případně psychoanalýza, socialismus, spása nebo alkohol. A právě na jednom fotosetu samozřejmě nesmí chybět prostě rituální zapalování si marihuany, takže prostě ty archetypální prvky toho, co bylo prostě rebelský, nebo co bylo hip, co bylo cool, tak se toho drží už přes půl století a nějak to dochází k aktualizaci těchto znaků a k jejich začlenění do nějaké softpornografické produkce. Takže na závěr chci jenom v podstatě naznačit, že to, co se tváří jako autentický, tak nikdy nestojí jako autentický nebo přirozený sám o sobě. Vždycky to stojí nějakým protikladem mezi tím, co si představíme jako mainstream nebo jako dominantní. A pokud bych to měl nějak shrnout, tak v podstatě není alternativy bez mainstreamu. A právě na to právě vůbec tendence pojímat sociální sítě jako ultimátní nástroj nějakého osvobození nebo radikální konstrukce nezávislého významu, tak to bych tam trošku si dovolil problematizovat a už asi bych mohl končit. Takže tímhle končím a díky, že jste přišli a že jste přežili.